Teď bych zral pivko jednoho z rozká vyprošťovacího. Mami, promiň, ale bohužel jinak to nejde, život je těžký. Život je hořkej, bohudí. Takže zdarec sranec, zdravím všechny cestovatele, snad jsem nic nezabudol a mám všechno. Musel jsem se tady na louku vracet pro mikrofon, ale všechno je v pořádku. Dám si trošku matečko. Takže, o čem se dneska budeme bavit? Jak jste asi z názvu videa poznali, budeme se bavit o tom, jaký to je žít bez chlastu. Naposledy jsem pil alkohol 23. února roku 2020. Byl jsem s kamarády na dovolené a někdy mezi 2. hodinou až 4. hodinou raní jsem pil plzeňský ležák z lahve. Od té doby jsem měl pár nealkopiv. A jak vy moc dobře víte, i v nealkopivu je nějaký alkohol, takže nebudu lhát, že se do mě žádnej jako neto. Taky na těch dezinfekcích, když jdete nakupovat a tak, jak to na vás lejou. Tam třeba nějaká kapka je, takže nebudu říkat, jako, že jsem neměl ani kapičku, aby mi zase tady netahali nějaký super chytráci za koule. Ale prostě jsem se rozhodl vydat střízlivým směrem. A někdo se třeba ptáte, Vítku, proč jsi to udělal? Ty jako největší obdivovat, nebo ty jsi byl přece znám jako milovník chlastu a hlavně piva. A vlastně celá tvoje podstata byla vlastně založena na alkoholu. Nebo podstata tvého kanálu. No tak já vám to vysvětlím. Řeknu vám takový příběh. Vlastně celá ta moje cesta, kterou jsem podnikal, navštívil jsem prostě místa, kam se jen tak Čecháček nepodívá. Velikonoční ostrov, pralesy v Brazílii, nejvyšší horu Karibiku, nevím, kde všude jsem byl. A pořád jsem u toho chlastal. A jediný cíl, byl to prostě marketingový tah k tomu, aby mě sponzoroval Braník. Čekal jsem, že mě oslovějí. Došly prachy a bohužel mě neoslovili. Tak jsem se na to vysral, protože jsem, přiznávám, nebyl to prostě dobrý marketingový tah. I když jsem se snažil prostě nějak reprezentovat jako ten alkohol, že i s tím alkoholem se toho dá dost dokázat, když člověk chce a že to může někdy i dost pomoct. No a nějak jsem to prostě přehodnotil a řekl jsem si, tak se na to vyseru. To je jako teď ta novodobější historie, ale samozřejmě to má i složitější kontext. Jako tak s celoživotní historií. A když to tak nějak shrnu. Když mi bylo 15, nebo 14, začal jsem kouřit trávu. A spolužáci mi říkali, Vítku, ty jsi hrozná troska, když budeš hulit trávu, tak to nikam v životě nedotáhneš. A já říkám, co to kecej, já budu muset začít chlastat. Myslel jsem, že když budu chlastat, že se jako dostanu na jejich úroveň a budu s nima schopnej nějak sdílet jejich hodnoty. Bohužel ani to nefungovalo. No a tak jsem tak jako občas hulil, občas chlastal a občas jsem dělal oboje. No a když jsem si to tak zrekapituloval, tak jsem vlastně hulil víceméně, teď se omluvám tohle o alkoholu, pil jsem alkohol víceméně pořád jako. Samozřejmě někdy jsem třeba neměl pár dní, někdy jsem chlastal každý den, ale od těch 15, teď mi bude 30, jsem vlastně pil víceméně pořád. Což znamená, že půlku života jsem vlastně strávil s alkoholem. Tak jsem si řekl, tak možná je zase dobrý třeba zkusit žít půlku života bez alkoholu, protože on ten život není zase tak dlouhej. A neříkám, jako mě chlast baví, chlast je prostě chlast, ale už já jsem si s ním užil tolik srandy a mám ho rád, ale nevím, prostě takhle život jako pokračuje, jsem si tak uvědomil, jak jsem prostě přestal, jo. Mě tam třeba psali furt lidi do komentářů, že jsem troska alkoholická, že ze mě nic nebude jiného než alkoholik a že jsem prostě pičus a takovýhle věci. To si moc dobře pamatujete, tak to mě třeba vůbec jako nemotivovalo k tomu přestat. Mě bavilo právě chlastat, ještě jsem to ukazoval, abych tady ty lidi jako provokoval. Mě baví provokovat blbečky prostě. To je taková moje záliba. Teď mi píšou zase třeba, že jsem na dojezdu, nebo že jsem to taky dřív mi vždycky psali, že mám jako nějaký moc veliký zorničky, že jsem na koksu, pod každý video, jo. A teď se to zase vrací znova. Byl jsem prostě na normálním rozhovoru, podcast Sinaj, přišel jsem z práce,
Jel jsem autem, jo, a oni mi říkají, že jsem na dojezdu. Byl jsem na dojezdu z práce, protože já nevím prostě. A takhle, jo. A to se nestává mně, to jsem si všiml právě v souvislosti s tím alkoholem. Že často, když je nějaký herec nebo politik a třeba chlastá trošku, tak lidi všechno jeho prostě svádějí na to, jako že je to alkoholik, že třeba jeho slovo nemá váhu, nebo tak, třeba Kalousek hovado ožraté. Nebo třeba lidi říkají, ten Zeman to je ale vychlastaný hovado. Ne, Zeman je prostě zlej zmrt, to není jako kvůli tomu, že chlastá, aspoň to je můj názor. Mě to jako nevadí, mě to, já jsem zvyklý, mě píšou lidi už 4 roky prostě píčoviny, takže já jsem na to zvyklý, ale všiml jsem si ve společnosti, že často prostě takhle lidi, když někdo chlastá, tak jako, že je horší člověk nebo něco. Není jako, ať si každý chlastá jak chce, já se podívám, jestli to tady natáčím. No vypadá, že jo. Takže mým cílem určitě vás není motivovat k tomu, abyste přestali chlastat. Mým cílem je vás motivovat k tomu, abyste si dělali v životě, co chcete, jo. Protože mě třeba máma říkala, Vítku, nechlastej. Mi říkala, že mi bylo třeba 16, 18 a tak. Protože já někdy přišel třeba domů celý od bláta. A tak jako různě, no a ono se jí to nelíbilo, ale já jsem stejně nepřestal, no, protože prostě to nebyla pro mě motivace. A pak jsem si sám řekl, že přestanu. A ona úplně čumí, že jsem fakt přestal, protože by tomu nevěřila, jo. Jenom kvůli tomu, že jsem sám chtěl, no. Takže to je asi tak k těm důvodům, proč jsem přestal. A teď jaký to má pro mě benefity, nebo jak se cítím, jo. Cítím se dobře. Rozhodně mi to trošku zjemnilo psychiku a mozek, možná mi to zlepšilo i spánek. Protože jak všichni víte, alkohol je prostě neurotoxický jed, který zatěžuje organismus. Jakože fakt dost. Jako já mám organismus dobrý, jako já vydržím klidně 20 let, ale vy, co jste na tom trošku hůř, tak si na to dávejte bacha. Takže to je jeden z důvodů. Teda jeden z důvodů. Jeden jako z výsledků. No a samozřejmě taky ten chlast mi zabíral docela dost času v mém životě, takže mám trošku víc času jako na svoje koníčky. To je další věc. No a taky jsem ušetřil nějaký prachy, protože tady v Čechách je to v pohodě, jako tady je v podstatě lepší pivo než něco jiného, protože máme levný pivko, ale v zahraničí, záleží jak kde, není to tak dobrý. Takže to jsou takovýhle nějaký benefity. A co ještě bych chtěl říct, no jako obecně, jak to tady ve společnosti s tím alkoholem máme, jo. Že některý lidi, třeba co pijou a kouřejí cigarety, nazývají člověka jako já feťákem. To mi nevadí. Ale sebe nenazývají feťákama a přitom alkohol je vlastně, co se týče škodlivosti pro jednotlivce i pro společnost, nejhorší droga vlastně na světě. Není nic horšího asi. Je to prostě na úrovni, jako samozřejmě máte různý grafy, různý studie, ale je to prostě na úrovni s heroinem a s takovým a s krekem třeba. Zatím, co když srovnáme, já nevím, MDMA, LSD, houbičky, ketamin, všechny tyhle věci jsou pro člověka i pro společnost mnohem bezpečnější. Na čem lidi prostě mátějí lidi? Na chlastu. Na čem lidi, nevím co, dělají úplný píčoviny? Na chlastu. Co vám úplně rozmrdá vnitřnosti? Chlast. Je to tak. A to mám chlast rád, jenom si to, já jsem si to uvědomoval vždycky. Ale někdo si to třeba neuvědomuje. A potom nám říká, nedávej si tu čáru, dej si radši pivo. Píčovina, jenom kvůli tomu, že to je prostě státem tolerovaný a můžete to, na to mít reklamu. Mělo by to být úplně stejný, že byste mohli mít reklamu na piko i na pivo, protože co se týče škodlivosti, tak je to vlastně na stejný úrovni. Jenom my jako společnost to tak nevidíme. No a cigarety, o tom, to je škoda slov, to je nejzbytečnější věc. To je prostě, to vás akorát vysuší. Vysuší vám to hubu, plíce. Ale tak každýho, každý svýho zdravý strůjce. To je jenom tak, že když teď občas chodím tady kolem hospody a tam jsou lidi, kteří si pamatuju z mýho jako že jsou v mém věku přibližně, pamatuju si je prostě zákles ulice, když jsme jeli takový ty street gangy, vole, že si točili jeden pitlíček týden. Tak takovýhle třeba člověk jsem ho viděl před hospodou, jak tam sedí s těma dětkama, vykuřuje to cigo, protože už nemůžou kouřit vevnitř. Sesklej ksicht má, vypadá, jak kdyby už chcípnul, že už má, život skončil. No tak třeba to mě jaký motivuje k tomu, jako já jsem vždycky pil tak sportovně. K tomu jsem prostě les na kopce. Mě nikdy nebavilo moc sedět jenom v hospodě a chlastat. Neříkám, že na výšce jsme to nedělali, třeba jsem šel pro máslo. Cestou zpátky jsem si dal 10 piv, pak jsem si dal dalších pár piv, pak jsem spinkal ráno a zase jsem si dal 10 piv. Ale furt jsem to bral zase nějak zase studijně, to patří k tomu studentskému životu. Ale takhle vysedávat prostě každý den v hospodě a kecat tam sračky s těma samýma lidma, tak to mě taky trošku motivuje jako
že takovýhle být nechci prostě, jo, mě teď je 30, a mi teď 30 bude, no a já ve 40 nechci být s čurákama v hospodě a bavit se o tom, jak je život na piču a takhle. A já budu lovit velryby někde, abych nasral vegany, nebo budu na Antarktidě. Neříkám, že nemůžete na Antarktidě chlastat, jako tam můžete být i s flaškou. Ale v podstatě vám to, nevím, no, mně přijde, že jsem trošku kreativnější bez toho chlastu, můžu zkoušet zase jiné látky na sobě. Takže tak, jediné, co mi trošku chybí teda, dokonce se mi zdálo, jednou se mi to teda zdálo, že jsem pil pivo a že mi prostě chybí chuť kvalitního českého pivka. Taková Plznička nebo Radek, nebo cokoliv. To jo, to mi trošku chybí, ale zase dokážu oželet takovouhle věc. Protože zase nevidím smysl, já když chlastat, tak pořádně, a ne si někde jako popíjet, přičman, dávat si večer dvě pivka, co to je, to už nemusím chlastat vůbec, jako. No takže to jsou, tak jsem to nějak shrnul, jako cítím se bez toho dobře a vím, že mi tam lidi psali, že pak bez toho jsou videa nuda. Mě lidi píšou takový sračky, každý má nějaký svůj názor a to si můžete mít. Dneska to někdo krásně napsal, že tam někdo psal, že tvoje tvorba je na hovno, ale tohle se mi líbí, a někdo jiný, ty tvoříš úplný hovno, a on, to sice je pravda, protože nic neumím, ale mám právo na názor. Je to pravda, většina lidí, co dělá hovno, má největší potřebu vyjádřit svůj názor v komentářích a od toho tam ty komentáře jsou. Takže za to budu rád, ale to zase odbočuju, jenom teď mi zase lidi začíná psát různé věci, že jsem materialista a tak. To kurva jsem. Potřebuju prachy, no, na cestování. Já nechci prostě někde zevlitej psát píčovinky. Já chci něco vytvářet, víte? Jsem namotivovaný jak Markus Kaleta. No takže tak, no. Nevím, napište, co vy si myslíte. Mě na tom alkoholu jako vždycky, mě to nevadilo, já jsem vždycky to propagoval, ale je to v podstatě jako jedna z nej... Další takový problém alkoholu je, že to vlastně není... Ta droga působí vlastně, nemá úplně jasný mechanismus účinku, záleží na dávce a na všem a prostě vám udělá v podstatě v palici brajglo, jo. Prostě to tam ty synapse nějak přeháže a není to jasný, že by to byl prostě stimulant, relaxant nebo něco, zároveň je to silný depresant, takže pokud máte sklony k depresím jako já, tak to taky není úplně ideální. Tak znáte, kolik lidí prostě udělalo sebevraždu na chlastu nebo takovýhle věci. To je další věc, no. Že třeba si myslíte, že máte hroznou sílu na tom a máte piču sílu, myslíte si, že jste borec, přitom jste kokot a takovýhle jako různý věci, ale zároveň jako v nějakém množství je to normální prostě lék, jako všechno. To už jsme se přece naučili v našem seriálu Fetujeme s Vítkem, že rozdíl mezi lékem a jedem je jenom jako dávka. Každopádně jako je to převážně jed, je to prostě otrava alkoholem, i když si dáš trošku, jak je to otrava. Stejně jako když sežerete houbičky, tak je to otrava houbama zase jako. Tak to je třeba otrava matečkem. Uvidím, co to se mnou udělá, no teď mi moc to maté nefrčí. No takže tak, no já tady teďko tak bloumám po Sudetech a přemýšlím, jak to tady zlepšit, protože zase vyhráli volby, ano. Ano, můžeme, takže já spíš přemýšlím, jak odletět do prdele, odletím a budu pokračovat v cestování, no děkuju, že vás to baví. Ať chlastám nebo nechlastám, mě je taky úplně jedno, jestli chlastáte nebo nechlastáte, ať děláte cokoliv. Mně jenom záleží, pokud prostě jste kokoti nebo nejste, protože teď nebudu tady kecat tady o tom, co mi lidi píšou, jo, v poslední době, ale já se nad tím jako trošku zamýšlím a říkám si, co to je za šuliny. Jako spoustu lidí mi píše třeba jenom krátké urážky a tak, ale někdo mi napíše třeba na A4 urážky. Vítku, dřív si byl mnohem větší borec a teď už nejseš. No, tak nejsem, no a co jako? Nevím prostě. Že prej jako v Albánii videa nejsou real. Mně přijde, jako kdybych přišel za někým prostě, hej ty vole, od té doby, co jsi byl starou v Chorvatsku, tak už nejseš real, kámo. Takže tak no. Takže teď se zase trošku rozkecám, takzvaně jako youtuber, protože dlouho jsem tohle nedělal. Takhle v lese, doufám, že zvuk je dobrý. Napište když tak do komentářů, jestli se vám to líbí, i ten obraz, protože ten foťák není můj. Nemám prachy na foťák, jsem si půjčil. A pokud vás tato tvorba baví, tak víte, co máte dělat, sdílet, podporovat. A napište samozřejmě svůj názor na chlast, nebo spíš třeba takhle na ten společenský problém, že lidi to tolerují jako úplně. Já osobně bych legalizoval všechny drogy a je mi to úplně jedno, nebo všechny látky, ať si každý dělá se svým zdravím, kurva, co chce. Je to jeho zdraví a nevím, proč by do toho měl někdo kecat prostě. A když už ti povolí alkohol, tak prostě nevím, jako já nehodlám zabrušovat do politiky, já si budu užívat, co chci. A je mi to jedno. Ale je to prostě úplně absurdní, ne? Není to absurdní, že jeden neurotoxický jed vám povolej a ostatní vám zakážou? No je, no. Ale s tím asi už nic neuděláme v tomhle životě.
Možná v příštím. Třeba se narodím jako slimák. Dobrý no. Ještě přemýšlím něco, co bych vám řekl o tom chlastu. Asi nic, nepiju fakt vůbec. Byl jsem teď u babičky. Se svou přítelkyní, taky jsem si normálně něco od té doby, co nepiju, jsem si našel holku. Nebo ona si našla mě, nevím, našli jsme se tak jako. A je to hezký. Tak jsem byl u babičky včera. Ona pila vínko, táhne to z ní pak jak ze sudu, vždycky říkám, ty si mrdíš, vole. Táhne to z tebe jak ze sudu, no a celá moje rodina pila, prostě máma, táta, všichni chlastaj, babka, dědek. A jenom já jsem tam pil prostě vodu, no. A nemám s tím problém. Takže tak, no. Že to jsou taky takový výmluvy, že to je jako sociální droga, že když pijou kámoši, takže ty taky musíš pít. Ani hovno, já žádný kamarády nemám, takže já s tímhle problém nemám. Podívám se, jestli to natáčím. Vypadá, že jo. Nevím, no. Jestli máte nějaký otázky, jinak, jestli máte otázky do Asku, tak nevím, kam je psát, protože já fakt nevím, kde to mám hledat, kurva. Je to moc. Samozřejmě, já myslím, že to stačí. Já myslím, že to pro dnešek stačí. Mějte se. Mějte se hezky. A dělejte, co vás baví. A užívejte látky, které si myslíte, že jsou vhodné pro vás. Serte na nějaký lidi, co vám raději na internetu, jako jsem třeba já. Yahoo!